čau u mého dalšího videa. Tentokrát si zahrajeme Paperio. Slyšíte ty dunění. Můj bracha tentokrát dostal záchvat v steku. Vždycky je nějak ťuk ťuk. No nic. Ne, tak se respal na to, asi na to nejblbější místo na světě. Které v tomhle... Ok, tak mi už jen zbývá. Jo. Tato hra se jmenuje Paperio, nebo jak se to jmenuje. Mám tak krátkodobou paměť. Jo, protože vám chci udělat radost. Pozor, tady mě bude užírat tu zemi, jo? To ani náhodou nic nabereme. Jo. Bohužel nehraju Bravo Stars, protože mi nešla Wi-Fi. Nevím, proč zrovna v tuto perfektní dobu bu nešla Wi-Fi. Ale hodně vám děkuji, že jste mi dali like a odběr a vzhlédnutí. Ale nezapomeňte mi dát při tom odběru i zvoneček. Řekni mi, že se mi bude sekat tady tohle. Počkejte, bum. No, má už docela velké území. S něčím zeleňáka. Jo, a tady v této hře se jmenuji Bravo Stars Funny Moments. Mě zavol ten s korunkou, no, Funny Moments. Protože mám rád Bravo Stars Funny Moments, logicky. No nic. Yeah! Jdu si zahrát s Koblihou. Protože Koblihu mám rád. Slyšíte zase ty podivné zvuky? Už zase můj bracha dostal záchvat v steku. Nebo dostal depresi. Ty dvě věci se mu hodně často stávají. Buď že dostane záchvat v steku, anebo depresi. Způsobil jsem sebevraždu. Proč vždycky musí mít záchvat v steku? Nechápu to. Proč vždycky musí mít záchvat v steku? Hlame se. Čmajc. Ew. Hej, pojď a fialovej ho nesmíčil. Ok, to zničil. No nic. Na sorožce mi to teda moc nejde. Tak tentokrát si to zkusíme třeba ze začátečnickou kostičkou. Ok, tentokrát jsem zničil někoho, který měl skoro korunku. Boom. Tady vedle takového nubake, který... tak jdeme hrát. Naučit se tuhle hru je na začátku docela dost těžké, ale pak se na to zvyknete. S tím autobusákem mi to jde. No je, že on má docela dost velké speedy. Hej, ne, jdu tam s korunkou. Víš, zahrát si s krem hambáče. Brácho, přestaň mít záchvat v steku. No nic, tak pořád jedeme. Boom, bác. Bye, bye. Oh, no.
koukej. Vedle mě je tak s korunkou. Dám ti právě, že nějaký ten cestovatel s autobusem. Pozor, užírá mi území. Bombac, baby! Jo, takže a po druhé, nezapomeňte mi dát like a odběr. Odběr, velmi mě to potěší. No nic, tak si jako zahrajeme zase s krávou. Dole, tady se to bije. Proč se by to muselo tak sekat? Do místního mučiteli. Jseš mučitel. A mučitel je proto, aby tu všechny mučil. Haha, vidíte. Ne, proč se jmenuji mučitel? Protože všechny mučím. A nikdo mě nesničí. No. Na ty minulý, když už dělá tu zemi, ok. Už jsem dvě kostky zničil. Co je zajímavé. Už tady jenom poslední tři. Ne, už tady poslední čtyři, já jsem poslední. Už jsem čtyři zabil. Už pět. Už šest. Ty vole, co to je za vrtulník a jaké to měl speedy? Tak no nic, já zahraju asi tak poslední hru. Poslední hru a prostě budu hustý. Co ne, on mě ještě zničil! A stíháme ještě jednu hru. Ještě jednu hru stíháme. No tak si ji zahrajeme s nosorožcem, protože ten je nejpomalejší. To mám rád. Nebo to už jíra za 100 letadlo, které má strašně velké speedy. Já nesnaším tady to letadlo. Tady je území od nějaké modré kostky. No nic, tak jsem to zničil. Mě někdo zničil. Tak jo, no. Zase dáme. Nemůj odívedí kravý hambáč. Všechny zničíme dřív, než si nakousnete svého oblíbeného hamburgeru. Nebo, jak říká SpongeBob, kravý hambáč. No, zatím se mi daří.
No, tak se u mě rozparvoval nějaký fialák. Ještě chcípe. Já byl druhý, no. Jsem druhý, ne. Ne, prosím. Válček, co? Ne. No. Tak jo, no. Já nevím, jestli vám stihnu ještě poslední hru, ale jo, já to risknu. Dotočit. Tak by tam nic taky je. Oh no, já za chvilku asi budu muset končit. Končit. Aj, to je tak zlé. Tak jo, nějak mě zabil. Teda moc, že? Také neměl. No nic, takže... Tohle bylo moje další video a těším se na vás v dalším videu a čau.